Tak, vítám vás u dnešního videa. Tady vidíte, že na mém kempingovém stolečku si tady jezdím se svým Skylinem v měřítku 1:76. A jsem schopný tady driftovat, i když mám stoleček mírně do kopce, ale to není předmětem dnešního videa. Abych vám dneska chtěl ukázat vnitřek toho modelu. To znamená, my víme, že ten model je plně proporcionální, to znamená, že plyn krásně jde dávkovat a samozřejmě řízení je plně proporcionální. No a pojďme se podívat, jak to vypadá vevnitř. Buď použijete ten přiložený šroubováček k povolení těch malých šroubků, co tady je. Já na to ale použiju svůj speciální šroubovák, protože ten, co jsem k tomu dostal, tak se protáčel. Nevím proč, takže pojďme na to. Pojďme se podívat, jak malá elektronika v tom modelu je. A zároveň vám ukážu, jak se dostanete dovnitř, když byste chtěli vyměnit tu karoserii za tu druhou, kterou si potom samozřejmě nalakujete. Takže tady je potřeba povolit tady tyto dva šroubky, které vidíte ze spodu, a ty vám vlastně drží tu karoserii. Jo? To znamená, já teďka pomocí toho šroubováku, nevím, jestli to bude na té kameře vidět, je to docela tírný. Tak, už jsem udělal karoserii. Bohužel tady při té demontáži samozřejmě mě odskočil šroubek, skočil tady někde do trávy a ten je tak mrňavej, že už ho nenajdu. Nicméně něco podobného snad někde vyštrachám, anebo najdu nějaký jiný řešení. Tady vidíte, jak vypadá to šásko. To znamená, tady je ta baterička, která to pohání. Tady je úplně prostě deska, na které je všechno. Motorek, regulátor a všechny ostatní součástky, včetně gyroskopu a včetně nějakého mikroserva, které je schovaný tady v té nápravě, ale k tomu já se nedostanu. Tady je to USB-C, kterým to navíjíme, jak vidíte. No a to je vlastně vyvedený tady nahoru. Jo? Jinak je tam samozřejmě jeden motorek na řízení toho serva a jeden tady na pohon té zadní nápravy, což je tady vzadu. Nevím, jestli na tom telefonu to dostatečně uvidíte, ale nic víc vám tady asi neukážu. Ty kolečka jsou samozřejmě kovový. No a to je asi z mé strany všechno. No. Každopádně vám děkuju za sledování tohoto videa. Tady vidíte, že nic složitého to není a že když si potom nalakujete vlastně jakoby tu svou novou karoserii, tak ji v podstatě jenom takhle jednoduše potom, ještě vám to ukážu, pak na to takhle nasadíte to šásko. Dozadu takhle nasadíte ten plastový držáček, který to tam samozřejmě drží. Ten je náhradní, je dost možný, že v tom balení bude i náhradní šroubek. Všechno tak titěrný, že je problém s tím tady manipulovat. Nicméně takhle zacvaknete ten přední spoiler a zase dotlačíte. Pardon, zašroubujete šroubkem. Jo, v případě potřeby tady dám nějakou tenkou pásku, která mě to podrží, ale myslím si, že nějaký náhradní malinký šroubeček najdu. Jo, každopádně je to řešitelný, ale pozor, hlavně demontujte to tam, kde ten šroubek najdete. Takže to je pro dnešek všechno, tohle je prostě Turbo Racing Microcar 1:76, vy jste viděli vnitřnosti toho autička, jak se vlastně demontuje karoserie, že to je velice jednoduchý, no a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Tímto vám děkuji za pozornost.